Dobrý den, dnes se dozvíte, proč vláda zlevňuje Mein Kampf a jaká je vůbec nejlepší slovní hříčka na slovo reforma. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 15.5. a my úspěšně přežili další roční genocídy v kusu s názvem Eurovize. No a pojďme na krátký přehled zpráv. Volby by vyhrálo ano. Těsně by prošla ČSSD, vládní koalice by nesložila většinu. A to je, přátelé, průzkum, který proběhl před mistrovským oznámením úsporného balíčku. V současné době by těsně prošla možná tak celá koalice a Babiš získal mandát absolutistického monarchy. A s každou další dvouhodinovou tiskovkou se přibližujeme realitě, ve které ministr obrany Tomio Kamura vede bleskový zásah české armády na záchranu Wagnerovců u Bachmutu. Ano, odmítá růzdaní chce návrat EET nebo 75% slevu pro studenty a seniory. A chlapům kurvy a dětskám kolotoč! Babiš 2023 umíme rozdávat, i když už není co! Ženich krátce před svatbou zemřel, nevěsta si ho stejně vzala. Krásná a v současné době tak důležitá lekce, jak se nenechat rozhodit okolnostmi. Nerušit svatbu jen kvůli tuhému ženichovi, nerušit dovolenou jen proto, že nemám na mouku a neházet přes palubu Zdeňka Nekulu, přestože má komunikaci mistra Bína na LSD. A teď se podíváme na to, jak se daří vládě Petra Fialy s reformami. Ano, možná byste tomu nevěřili, ale na podzim už od voleb uplynuli dva roky. A ze slibovaných referenc jsme od vládních stran zatím viděli jen hlasování o národního ptáka a kokain v Kristýnině zadku. A nebo to byl hlubučkův zadek a kokain aplikovaný Kristýnou. Už si nespomínám. Každopádně něčí prdel v tom hrála roli, a to je tak zhruba všechno, co můžeme říct o reformních snahách současného kabinetu. A teď je tu konečně ta chvíle. Přichází velký rozpočtový balíček. A Petr Fiala nám vysvětlí, jak u toho postupovali. K té logice. Logika tom žádná nebyla. 21, 15, 10, dvě snížené sazby a teď vláda různě podle toho, co koho napadlo, přesouvala ty položky. He, přesně, nevážně. Tohle byl komentář Petra Fialy k tomu, jak podle něj přistupovali k daňovým sazbám minulé vlády s Andrejem Babišem a docela to sedí. Ale mezi náma. To, co teď kabinet navrhuje a čím chce přinést do rozpočtu až 150 miliard, od toho není tak daleko. A už vůbec bych tomu neříkal systémová reforma. Asi nejlíp to ilustruje změna v DPH. Ta má mít oproti třem sazbám, tentokrát jen dvě, aby to bylo jednodušší a víc to celý šlapalo. Každý při nákupech pocítí změny DPH. Místo tří sazeb chce vláda zavést jen dvě. 12 a 21 Hm, takže když se dívám na tu tabulku, jedna sazba 21 druhá 12 knihy nula. Tohle jsou nejlepší dvě sazby, jaký jsem kdy v životě viděl. Ten kdo to počítal, si dal patrně jen tyhle dva panáky nebo tyhle dvě šňůry ketaminu. Hele vážně Mít nulové zdanění knih zní hezky, je to bohulibá činnost, a teď bude čtení všech těch filozofických traktátů ještě levnější. Ale docela dost to ilustruje, jak k tomu koalice došla. Že vláda ustoupila od záměru zdanit víno, o tom jsme tady mluvili dost minulý týden. A někdo prostě řekl: Když vy víno, tak mi knihy. Výborně, budeme moc dále v ně chlastat a taky si u toho něco hezkého můžeme přečíst. Takže šachová partie je promyšlená na 10 tahů dopředu. Na konci níž si oba hráči podříznou vlastní hrdla. A to doslova. Jo. A taky jsou dvě odlišné sazby DPH u tiskovin. A když říkám dvě, myslím tím zase tři. Hele, pokud vám o víkendu vypadával internet, tak věřte, že to bylo proto, že se Bůh internetu hlasitě chlámal nad vysvětlením ministra financí, proč je takový rozdíl v tom, co tiskárna zrovna tiskne. Pokud jsme chtěli něco zradit do snížené sazby, tak jsme hledali zdravotní, sociální, jinak společenské významné hledisko. Časopisy jsou vědecké časopisy, to je ten hlavní důvod, to je ta podpora, proč je to ve snížené sazby. Ano, jsou i jiné časopisy než vědecké, ale to už se rozlišit nedá. Takže my známe vědecké časopisy, vědecké noviny neznáme. Jasně, takže věda vychází v časopisech. A proto jediný způsob, jak podpořit vědu, je podpořit zároveň playboy a rytmus života. Jinak to prostě nejde. A u toho zdražíme papírové noviny. Vydavatelé Nová DPH likviduje svobodná média, zvažujeme ukončení novin. He, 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 už vás slyším, noviny jsou dobrý akorát na pání bota, blá, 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 blá. a máte naprostou pravdu. Bohužel ty tři články denně, co si přečtete na netu nebo na twitteru, se nezaplatí vaším dobrým pocitem. Většina mediálních domů v Česku prostě pořád žije z předplatného papírových novin a z internetu by nepřežila. A pro mě za mě, ať to všechno schoří. Jenom vlády nepřijde úplně chytrý zavést největší zdanění novin v Evropě a tím spolehlivě nasrad většinu novinářů v zemi. Mimochodem, já nevím, milá vládo, jestli to víte, ale to jsou lidé, kteří vám doteď dost nadržovali. Ale tak co už, zdaleka to není jediná skupina lidí, kterou jste se programově rozhodli nasrat. Česká republika rozhodně ve formě po tom, co teď předvedla vláda, být ani nemůže. Je to deforma se vším všudy, komunikační, věcná a obáváme se i budoucnosti. Po všech stránkách. <klik> deforma! Deforma! <klik> to musel vymyslet nějaký genius nebo nějaký dobře placený poradce, na kterého šéf odboru má, po tom, co si dost vydělal na prezidentské kandidatuře. Ale to teď nechme být. Důležité je, že odbory udělali tu jedinou věc, v které jsou opravdu dobré a vyhlásili stávkovou pohotovost. Takže nás zase nejspíš čekají plná náměstí. Pokud jste propadli dojmu, že po proruských seancích na Václaváku budou odboráři ještě ti lepší z těch, kteří se tam teď potulují, nezoufejte. Ani o zástupy bezubých vlastenců nejspíš nepřijdete. Jindřich Reichl, i když si říkám, jestli už není správný čas vyrazit rovnou na letnou. A i tihle ubozí lidé z vesnic jsou pořád rozumnější než skutečná opozice, která by měla upozorňovat na chyby vlády, ale místo toho něco nesouvislého mektá, jen aby bylo jasné, že je prostě proti. My jsme ve technické recesi, výhled není vůbec dobrý a toto, co udělá vláda, tak sníží jenom HDP a vlastně zaškrtí celý ekonomický vývoj. Kež by se utlumilo HDP, Alenko, kež by. Protože ať už nám borci z koalice spolu navykládali cokoliv z traktátů Václava Klauze, zadlužení Česka zdaleka není náš hlavní problém. Náš hlavní problém se jmenuje obrovská inflace. Inflace v Dubnu zpomalila na 12,7%. Za kterou je madám a Lenka minimálně spoluodpovědná. A ten hlavní, kdo má s inflací bojovat, je Centrální banka. Ale tam kdo si protlačil jistého pana Michla který dělá tak skandálně gigantický hovno, že by mohlo dostat vlastní dělovou linku v Jorském parku. Co s tím vším udělá současný vládní balíček? Rozpočet se určitě zlepší, byť docela určitě méně, než si vláda maluje. Inflaci to nezhorší, spíš to možná maličko pomůže, ale budeme muset dál prostě doufat, že ty vysoké ceny odezní sami. A ten hlavní výsledek bude, že i když většina lidí nebude vůbec tušit, proč, všichni budou strašně, ale strašně, ale strašně moc nasraný. A to je vlastně v Česku tak nějak v pořádku. A je tady naše oblíbené komentárium. A jdeme na to. Botru1tc a tak dále píše, před tímto videem mi vyskočila reklama na hladomor v Africe. A to je dobře, přesně takhle jsme to mysleli, aby před dílem, ve kterém náš korespondent varuje před obezitou, vyskočila reklána Hladomor. A nebo jsme to tak nemysleli a vymysleli to za nás algoritmy. V dnešní době je to v podstatě úplně jedno. Víno fuj, ako to může někdo pít, nič se nevyrovná tatranskému čaju. Jo, OK. OK. Já nevím, co je tatranský čaj. Nevíš, co je tatranský čaj? To je něco, co pijou svišti, určitě, viď? Není to nic, co piju sviště, já nevím, co je čaj, ale zjevně se tomu nic nevyrovná. Ale víno, jak může někdo pít víno, taky nevím. Ale jistý je, že teď ho pít budeme, protože nebude dražší. Pane Ludku, jste naprosto výborný, zdravím z Kalifornie. Hello! Přinutil jste mě oprášit si po 30 letech svou češtinu. Hello! Je to vynikající satyra. Hello! A také velmi oceňuji, že před kamerou ukazujete svou úctu k divákům. Hello! Žádný proletářský svetr a džíny. Za to obzvláště moc děkuji. Hello! Zdraví můj krejčí. Vaše slova mají úplně jiný dopad. Hello! Obdivu váš humor a vaše nápady. V tři křičíky, Já jsem taky z Jižní Moravy. Ty vole, tak zdraví z Kalifornie nebo Jižní Moravy? Ten člověk je možná ze znojma a jenom se prostě ráno, večer se nějaký houby a ráno se probudil a říkal si, ty vole, tady je tak v Kalifornii teplo, slunčko svítí. 30 let je v Kalifornii a pořád si myslí, že je z Jižní Moravy. To je ta druhá možnost, je možná 30 let v Kalifornii a stejně z něj tu moravu nedostaneš. Víš, co se říká? dostaň Moraváka z Moravy, ale nikdy nedostaneš Moravu z Moraváka. Ani v Kalifornii. A to už je co říct. A dámy a pánové, to je všechno. Než půjdete, kdo ještě neodebíráte, odebírejte. Klidně můžete poslat i nějakou korunu. To se taky může. A pak samozřejmě je tady spousta videí. Spousta videí, který e, můžete sledovat. A který jsou některý vtipný, některý méně, ale všechny tak jako trochu, veď? Že jo? Jo, ten tvrdí, že jo. No, takže sledujte, odebírejte a dávejte na sebe pozor.